Varování. V tomto videu je hodně nadávek, takže když při sobě máte rodiče, dejte si sluchátka, aby vás neslyšeli. Ahojte, nigrové. Já se jmenuji Žluté zuby. A já mám čelist, srdce a oříšek. A chci vás uvítat v úchylném cirkusu. Jo, tento cirkus je hodně úchylný. Tak nezdržuj ty úchylná bublino, jdeme do show! Upláká kostičky, úchylné šachy. Pánenka a pán pejsek a klauní karton. Měsíc a slunko, jdu letět do nebe. Co to do prdele tady dělám? What the fuck, my nigga? Dveře, jo, jdu tam. Děláš se mě. What the fuck, my nigga? Ty to dupíčí sem. Zubáku, je tohle nový NPC nebo nový zmrt? Protože když je to nový charakter, tak musíme změnit tuhletu další debilní písničku. Jdi do prdele. Tak se koukněme, nový smrt do týmu. Do prdele, mám řasu v oku, vyndejte mi ji, prosím. Víc tahej, pomáhá to. Boing. Do prdele, nepomohlo to. A by the way, co to mám s rucema? Nechci mít červeno-modrý vlasy. Jo a vlastně, kde to jsem? Dajte mi říct, co tady dělá, proč to nemáš sedět? OK, zmrde, uklidníme se, jo? Jenom to chce prostě, zvykni si ho, nový domov do prčí. Co to do piči se děje? Ne, zmrde, tady se nenadává, my jsme family friendly kanál, debile. Boing. Vždyť jsem před minutou nadávala. Ale to mi je úplně uprdele. Do prdele, píči, hovno, želva, kokot. Žova. Takže jak by se mohla, víš, jakože lívnout? Jakože jste nelehký zmrde, ale... Nemůžeš. Drž piču. Ale jo, má pravdu. Vítej v novém domově a v novém těle. Debile. Jak to do prdele myslíš? Nebuďte debilkové, buďte hodní. No a chci ti říct, že tady Kingr byl tady nejdéle. Cože? Říká tady něco o hmyzu? Proto je šílený. Zmrt.